Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu tadyhle z našeho Zelenkova, z naší série ze Sibiře. Máme další rok, tentokrát už rok 63, máme teda březen a pojďme se podívat na to, jestli nám teda teče voda a pojďme se podívat na to, co pěknýho se tady dál změnilo. Ale ještě než se na to podíváme, musím poděkovat všem, co mají placené členství na tomhletom kanále. Díky moc, že jste se rozhodli mě takhle podporovat. Samozřejmě taky díky moc všem, co na tohleto koukají, co dávají lajky, když se jim to líbí a co píšou komentáře. Tak jo, díky moc a pojďme do hry. Tak, hele, první změny, jo, respektive to, co jsme naplánovali minule, je ta pumpa, no, tenhle ten vodní vrt. Jo, můžete vidět, že čistota vody je 94, to je vlastně úplně v pohodě. Nejsem si jistý, možná se dá dostat na 95, jo, ale od 90 nahoru jste v podstatě OK. Jo, co teda jsem udělal, že tady tu pumpu, která by to měla pumpovat do toho, do té úpravny vody jsem vypnul, jo, takže když teď tu pumpu zapnu, vidíte, jak na vstupu vlastně vyletí tlak, jo, zároveň na některým z těch výstupů by měl vyletět tlak. A vidíte, že je schopný to tam prostě tlačit 130 metrů krychlových za den. Jo? Tím pádem tady oni pracují, jo? Vlastně tu vodu s kvalitou 94 předělávají na vodu s kvalitou 99 až 100. Jo? Tady se dá nastavit 99. Bere to tohleto čerpadlo a tlačí to do týhletý věže. Jo? Ta věž, jo, zase můžete se podívat vlastně na ty tlaky, jo, tady třeba tato větev, byť je tam tlustá trubka a tím pádem by ten průtok mohl být maximálně až těch 127 metrů krychlových, tak tím, že tlak z té věže není úplně maximální, jo, tak tam proteče jenom 78 metrů krychlových. Tohle je prostě ta nevýhoda, nebo nevýhoda, je to vlastnost, ale je to nevýhoda, že vy vlastně předem nevíte, jaký ten tlak bude. Jo, možná existuje nějaký vzoreček, že byste si mohli spočítat, výstupní bod je v takový výšce, koncový bod je v takový výšce, jo, tím pádem tlak bude takovej a průtok takovej. Jo, proto já osobně mám radši, když se používají ty čerpadla, jo, protože tohle je jako nepředvídatelný, nebo ne, že nepředvídatelný, ale jako není to tady jasně uvedený, jo, ten výsledek při tom plánování. Takže vy to musíte postavit, abyste zjistili, jak to vlastně bude. Jo. Není to problém, 78 metrů krychlových je v pohodě. Jo. Tady samozřejmě trošku je, že v tom switchi se to trošku rozděluje. Jo. Já jsem schválně nedostavil ty koncovky vlastně k těm rozvodnám. Je to proto jenom, abychom si ukázali. Jo. Vidíte, že tady ta spotřeba je něco jako půl metru krychlového za den. Jo, plus minus. V momentě, kdy teda jim nechám, ať to dodělaj, jo, a já tady jsem si mimochodem udělal konstrukční kancelář, kam jsem přesunul ty autobusy, aby to měli relativně kousek k tomu autobusáku, jo, což vždycky konstrukční kancelář, která vám vozí lidi, je dobrý mít co nejblíž zdroje těch lidí, jo, protože když ten autobus vyjede někde od tadyma a než dojede sem, tak je možný, že mu ty lidi vyžerou. On pak pojede zpátky a pak zase pojede sem, jo, bude takhle pendlovat a neudělá nikdy nic. Jo, takhle, když tam teda dovezeme ty lidi, jo, můžeme koukat tady, že v momentě, kdy je trubka hotová, tak jedna věc, že teda jako tady naskočil tlak, jo, druhá věc, že teda čistota vody je 99, jo, co teda tak teď to neukazuje nic, jo, což je trošku divný. Jo, ale mělo by to časem, jo, respektive od tady masy začaly brát vodu, když někteří by neměli mít víc připojení, jo, třeba tyhleti mají jenom jedno, jo, takže i od tady by se měla brát nějaká voda, jo, už tam něco jako je. Jo, a ta spotřeba vody by měla fakt vyskočit v podstatě na desetinásobek. Jo, tady vidíte, že od tady má prostě žerou skoro jeden litr. Jeden metr krychlový, jo, jako metr krychlový je 1000 litrů, ale takže když doděláme i tuhle trubku, jo, tak pak uvidíme, jo, jak se to pro to město zvedne.
Jo, tady jsme zatím na tom stejným, jo, ten půl metr krychlový. Na druhou stranu tady bylo nula a je tam jako metr krychlový, jo, takže to je taky celkem rozdíl. Jo, zase nabere lidi, 4 pracovníky, což bude málo, ale teoreticky by se měl dojet i jeřáb. Možná, no. Jo, než to dostaví, tak vlastně tady jsem zrušil ty sklady, co byly tady, ty konstrukční kanceláře, co byly tady. Udělal jsem to tak, že tady jsem postavil jedno velký skladiště, vlastně otevřený, jo, a narval jsem do toho všechny 4 ty kategorie, jo, po 25%, tím pádem je tam jako 230 tun, 230, 260, 290, jo, v podstatě podle toho, co, ale jako přes 200 tun materiálu mám tam nastavených 30%, úplně v pohodě. A tady jsem vlastně udělal 2 menší konstrukční kanceláře, jo, jsou po 12 slotech, kam jsem narval vlastně nějakým způsobem zbytek těch strojů, nebo všechny ty stroje z těch konstrukčních kanceláří. Jo, tady jsem jim zapnul, aby přenášeli stroje jen na nákladních autech, jo, což znamená, že takový ty jako pomalý stroje, jako jsou bagry, buldozery, jo, válec, finisher, tak vlastně ta škodovka, ten valník je dokáže naložit a odvést je na tu stavbu. Což sice bude vytěžovat ty valníky, takže nebudou tolik stíhat vozit materiály, ale zase se mi nebudou po ulicích courat pomalý jako stavební auta. Jo, tady jsou všechny stroje, co jsou rychlí, jenom tak, abych to měl rozstříděný. Jo, mimochodem je to nastavený tak, aby si brali štěrk tady, jo, až ho vyberou, tak jim, já nevím, asi nastavím, protože tady jsem to vypnul, tak jim asi nastavím, ať ten štěrk jako nakupují přímo na hranicích, možná, no, to ještě uvidíme. Jo, nicméně, máme teda hotový trubky, jo, můžete vidět, že tady to lítá, jako tady byla původně 0, teď je to 0,6. Jo, tady bylo původně 0,5 litru a je to 8. Jo, takže opravdu vidíte, že se to násobně, skoro, no, možná víc jak desetinásobně zvětší, co se týče spotřeby vody, když to připojíte na trubky. Jo, a samozřejmě jako se násobně zvětší i to, kolik budou produkovat splašek, jo, s tím. Takže fakt je dobrý nápad nejdřív udělat kanalizaci, pak teprve dělat vodovody. Jo, když to vozíte autama, je to víceméně v pohodě. Jo, tady potom jde vidět nějaký ten průtok, jo, že aktuálně nám to žere 8 metrů krychlových. Jo, a zase, když to uděláme i tady, jo, tak by to mělo být v pohodě. Nevím, proč tam nechce jet bagr, jeřáb. Jo, ono, přibylo tohle tlačítko, že ho tam můžete vyloženě manuálně poslat. Jo, takže jde to vyloženě mikromanežovat, co se týče těch staveb. Je to celkem příjemný. Jo, minimálně u těch jeřábů to dává smysl, že jim můžete přesně říkat, na kterou stavbu chcete, aby jeli. Nemusíte to řešit těma prioritama třeba. Ale ve výsledku, jako dá se s tím vyhrát. No, nicméně, další věc, co se stala, je, že jsme doskoumali vlastně víza, tím pádem zkoumáme logistiku. Tady jsem doskoumal třídění odpadu, tak jsem dal zkoumat využití betonu, abychom mohli stavět paneláky. Jo, tím pádem tady vlastně na hranicích začali čekat turisti, to dělají ty víza. Jo, a tím pádem můžeme začít plánovat tu jako finální věc, jo, která udělá to, že budeme mít nechutně moc peněz. Jo, a bude to vlastně turismus. Jo, já si tady udělám takový nějaký plácek. Jo, tady to zkusíme vzít kolem těch technických služeb. Jo, a vlastně takový ten ultimátní cíl toho turismu je, jo, že postavíte tadyhle hotel Ukrajina, což zase je to z DLCčka, je to svým způsobem pay to win. Jo, protože nejlepší hotel standardně ve hře je tenhle ten, kdy za 50 pracovníků máte 150 turistů. Jo, takže řekněme, že byste postavili 2. Jo, je teda pravda, že stojí 170 tun panelů, jo, což třeba v Husákovi prostě, pokud nemáte vlastní panelárnu, tak prostě nemáte. Jo.
ale teoreticky můžete postavit dva tyhle ty hotely, budete mít 100 pracovníků a 300 turistů, jo, anebo postavíte hotel Ukrajina, který ano, je pravda drahej na cihly a desky, jako na množství, ale cihly a desky stojí celkem prd. Jo, takže tohle je mnohem, mnohem dražší, bych řekl, skrz ty panely, jo, než ten hotel Ukrajina. A hlavně co, ten hotel Ukrajina na 100 pracovníků má 600 turistů. Jo, takže tohle je opravdu jako ultimátní hotel. Jo, takže když si ho potom někam třeba sem dáme, jo, tak budeme vlastně, no, penězma bych řekl, za vodou. Jo, samozřejmě připojíme to nějakou cestou, ať se tam dostane zásobování. Jo, co je určitě potřeba, jo, tak pohlídat si popelnice. Jo, protože on, jako tím, že je tam tolik lidí, jo, tak to dělá taky ultimátně moc odpadu. Jo. Na druhou stranu vidím, že vlastně sem to došáhne, jo, tak jsem si na 99% jistý, že sem to došáhne taky. Jo, takže tyhle kontejnery budou i pro ten hotel. Jo, aktuálně vidíte, že se to přiřadili stavební kanceláře. Jo, tohle, no, minimálně mi dejte vědět, až to bude. Jo, a zkusíme udělat takovou velkou fintu, jo, která je to, jo, že v momentě, kdy vlastně z toho hotelu vám dojdou turisti na hranice, jo, protože hranice mají taky dochod, jo, tak dokážou vlastně od tadyma chodit pěšky do toho hotelu. Jo, takže tohle zkusíme, jestli to bude nebo nebude fungovat. Jo, a musíme to takhle napojit. Jo, a vypadá to, že by turisti dojít mohli. Jo, takže já to schválně zkusím i postavit. A uvidíme, jestli to bude nebo nebude fungovat. Jo, pokud to fungovat nebude, tak vždycky můžete ty turisty dovnitř vozit pomocí autobusu. Jo. Nebo samozřejmě, když to máte dál od těch hranic. No, ještě co by bylo teda potřeba, tak aby se dostali i směrem do města. Jo, tudíž tady někde děláme nějakou chodníkovou zkratku. Jo, protože oni potřebují samozřejmě taky nějaký jako věci, jo, typu, že si chcou, já nevím, nakoupit, nebo že se chcou podívat, jo, do bazénu. Jsou to tady tyhle ty budovy, které mají ty hvězdičky, ty vlastně můžou sloužit turistům jako určitý atrakce. Jo, případně je tady vyloženě v kategorii turismus, jo, je tady spousta různých věcí, jo, který vlastně ty turisty jako přitahuje, jo, nebo ti turisti prostě na to rádi chodí. Jo, můžeme tady třeba dát to ruský kolo, jenom tak jako bonus. Jo, a potom vlastně mají větší hodnocení toho výletu, jo, což podstatný pro vás to znamená, že vám zaplatí ještě víc peněz. Jo, mimochodem, ten hotel bude mít asi velkou spotřebu tepla, jo, vzhledem tomu, kde hrajem. Tak jako bonus jim tady ještě dáme takhle teplárnu někam. Možná sem by se vlezla. Jo, prostě dáme jim sem ten výměník, ať teda nefrflaj, že jim je velká zima. Jo, zase vymyslíme, jak to od tadyma dostat. Jo, protože tady aktuálně mě trošku zavazí ty popelnice, to tak vypadá. Tak, bylo tam kousek zeleného. Dobře, no, tak si půjdem takhle brutálně hluboko. Můžeme to dotáhnout někam sem, no. Jo, zase, bude to hromada peněz za ty trubky a tak, ale prostě fakt tahle mapa, když je tady minus 40, tak vyloženě potřebujete mít jako každý metr pomalu tu rozvodnu tepla, jo, což je šílený, ale tak jednou jsem si tu mapu vybral, teda aniž bych tohle věděl.
Takže můžeme to mít takhle. Jo, mimochodem tady jsem říkal, že jim teda dám. Si Proštěr aktuálně jezdí na hranice. Jo, není to efektivní, není to dobrý, ale fungovat to bude. Jo, takže takhle máme plán na hotel Ukrajina, dáme jim tady i teda kolotoč, jo, respektive to ruský kolo. Jo, ono teda co, tak i moji lidi na to můžou chodit, mají to jako zábavu. Proč ne? Jo, teda ne všichni tam dojdou, ale tak můžou chodit přes autobusák. Možná tady bychom jim mohli udělat, kdyby to vyšlo. Bychom jim tady udělat nějakou zkratku. Jo, tady bacha na to, tady to sice vypadá, že je volný místo, a když si nakliknete tu budovu, tak tady je rožek, jo, takže přes ten prostě stavět nejde. A můžeme jim udělat. Něco třeba takovýhodle ještě jako zkratku. Ať se tam můžou nějak vymotat. Tohle bude určitě krátký. Jo, takže tohle je jenom jako takovej bonus. Troška jako ukázka, že jdou stavět i další budovy, který potom reálně znamená, že z toho vytřískáte víc peněz. Jo, ten hotel, jako nemáme dost lidí na to, abychom ho provozovali, jo, takže stejně asi nejdřív dojedeme výzkum betonu a výzkum paneláků a začneme trošku zahušťovat to město, jo, kdy prostě místo těchhle, já nevím kolik, 8 domů, jo, když dáme na stejnou plochu nějaký rozumný paneláky, tak tady ubytujeme 3x tolik lidí, což samozřejmě dává smysl. No nicméně, tohle můžou postupně stavět, oni to víceméně, oni jsou šikovní, jo, takže jo, dochod je v pohodě. Oni jsou šikovní, takže oni to budou mít rychle. Druhá věc co, tak potom koukneme, jako elektriku to má, teplo to má, vodu, odpad taky. No, takže to je asi dobrý. Potom co, tak jsme doskoumali vlastně tou třídírnu odpadu, jo, což je další věc, co bychom měli asi řešit. Jo, protože vidíte, že tady už toho jako nabývá těch hromádek, že je tady celkem dost. Jo, to třídění odpadu v podstatě funguje tak, že vy máte jako vstup, jo, kde máte nebezpečný odpad, ten spálíte, jo, máte z toho popel a ty nespalitelné složky. Je teda dobrý nápad si mezi to dát nějaký mezisklad, jo, stačí teda tato, řekněme, malá skládka, jo, případně, když byste chtěli, že byste měli, já nevím, smíšený odpad, že to není nebezpečný, ale je to jenom smíšený odpad, máte v tom plasty, tak pokud byste z toho chtěli ty plasty tahat, jo, tak to nedáváte do té první spalovny, ale dáte to až do toho skladiště tady, tam budete sypat ten smíšený odpad. Jo, dá se to udělat tak, že tam dáte, jo, například tuhle skládku s mechanickou rukou a železnicí. Jo, výhoda je, že k ní přibyly další vstupy a výstupy. Jo, takže dalo by se udělat něco takovýhodle. Jo, pak byste tam mohl jezdit vlak, vysypávat smíšený odpad. Jo, a potom tady by to šlo do té třídírny. Vzhledem k tomu, že já neplánuju nějaký další město nebo nějaký další rozvoj, jo, tak uděláme jenom jednoduchý tenhle ten sklad. Jo, a na to přidáme tady ten separační závod. Jo, víceméně tohle je jako všechno, jo, co je to kouzlo toho třízení odpadu. Jo, no jasný, jako když bychom měli volný bagr, tak bychom to mohli i dodělat. No. Takže počkáme, než budeme mít bagr. Jo, on jel kam, bez tak, jo, jasný, oni jsou oba dva tady. Kopou základy. No, dobře, tak na to počkáme a uvidíme se za chvilku, ať doplánujem tu třídírnu. Tak, jak můžete vidět, tak bagr se nám vrátil do konstrukční kanceláře. Jo, máme teda jeden, protože druhý tady kope tu teplovodivou trubku. Já už jsem tím, že bude pod kopcem, tak to bude trvat strašně dlouho. Ale to nevadí, ten hotel stejně nebudem spouštět dřív, než to bude mít celý hotový, takže až to bude, tak to bude. Jo, já se k tomu nějak dohraju a pak vám to ukážu. Jo, nicméně, co jsem teda chtěl, tak doplánovat tenhle ten areál. Jo, takže tady bych pokračoval. Jo, máme vlastně vstup nebezpečného odpadu.
proženem to spalovnou, tím pádem z nebezpečného odpadu se stane smíšený odpad, jo, hlavně teda popel, ale nějaký nespalitelný kousky v tom. Jo, to pošleme tady do separačního závodu, jo, který teda já flipnu, ale to nemá na funkci vliv, to má funkci jenom na to, abych měl tady z boku vlastně vstup na chodník, jo, tady. Zároveň co, tak vlastně výstup z tohodle nebude čistý popel, jo, protože když se podíváte, tak ta efektivita té separace není stoprocentní, jo, takže zase budu mít smíšený odpad a v tom smíšeném odpadu bude 10 tun kovového šrotu, jo. Když ho vyseparuju, tak z toho získám 8 celých tun čistého kovového šrotu, jo, ale ten zbytek těch 1,3 tuny se nikam nestratí, ale přemění se na ostatní odpad. Jo, ten je jako ten je spalitelný, jo, tady z 80%. Takže ono stejně, jo, když tady vlastně z toho separačního závodu jako vypadne něco, tak to něco se musí zase spálit, jo, aby jsme měli čistý popel. On ten separační závod sám o sobě nemá nějak moc velký jako buffer, co se týče toho smíšeného odpadu na výstupu. Má nějakých 50 tun, jo. Takže ono je zase dobrý si sem hodit jednu, jo, tuhletu skládku. Jo, a potom, tak jak už to známe, tak vlastně za to hodit jednu spalovnu. Jo, já ji teda akorát otočím, aby byla nějak takhle. No, něco takovýhodle. Jo, a potom z té spalovny to jde tahat vlastně už jako čistý popel, protože všechny nespalitelné složky jsme vytřídili tady. Tady máme už jenom spalitelný smíšený odpad a to jde vlastně sem. Jo, zase je fajn si za to dát nějakou skládku, jo, nemusí to být nutně ta největší, jo, ale aspoň si tam dát třeba, jo, třeba tuhletu malou s mechanickou rukou, jo, protože v té potom se to nakládá rychlejc, jo, a hlavně co, ten popel, který je tady, tak pokud toho odpadu bude málo, tak se stihne rozfoukávat a vy ho vlastně nemusíte ani nikam potom vozit. Jo, takže tohle je jenom takový jako setup, jak naložit s tím odpadem od nebezpečného odpadu s čímkoliv až po čistý popel. Tak, máme hotovo výzkum betonu, takže dáme dál zkoumat vlastně budování pomocí panelů, jo, ať si odemkneme postupně ty paneláky. Nicméně, tady jsme vytřídili nějaký materiály, jo, když to ukážeme ještě jednou, tak z toho vlastně dokážeme dostat stavební, kovový a hliníkový odpad. Jo, plasty bychom z toho dostali v momentě, jo, kdybychom je tady nespálili. Jo, kdybychom je vozili sem jako v rámci směsi, tak z toho dokážeme dostat i plasty. Vzhledem to, že my to vozíme sem, tak ty plasty tady zhoří a my je mít nebudeme, což na jednu stranu je trošku škoda, na druhou stranu mi to vlastně jako ani nevadí. Jo, takže my teď tyhle ty tři vlastně sypký materiály s tama musíme dostat. Jo, a tady se mi osvědčilo to, že si prostě uděláte, jo, například tenhle ten conveyor overpass. Jo, je teda dobrý se na to podívat trošku z boku, abyste věděli, kdy tam ještě ten pás je a kdy už ne. Jo, aby to prostě vyšlo. Jo, ten bude aktivně cucat ty sypký materiály z tohodle a tady potom budou nějaký jako sklady. Jo, otázkou je, jestli má smysl sem dávat jako cokoliv jako jinýho než ty nejmenší. Jo, ono záleží samozřejmě, jak jsou položený ty vstupy, výstupy, jo, protože chceme, aby jsme se do toho připojili sem, jo, a zároveň se tam dokázali nějak dostat cestou. Jo, takže tyhle ty věci nějak pospojujem. Jo, můžeme to udělat klidně asi asfaltkou, jo, která potom povede nějak takhle. Jo, můžete asi začít tu asfaltku budovat. Jo, nebudou moc udělat tuhletu, protože musím nejdřív udělat ten dopravníkový most, jo, aby se dostali dál. A tady potom vymyslíme nějaký ty sklady, jo, pak možná ještě s jednou věží, jo, ať to dokážeme nějak rozumně rozvíst.
Ale na to se podíváme za chvíli. Jo, teď prostě potřebujeme dodělat tyhle ty jako věci, no. Jo, takže jako různý cestičky a tak. Jo, tohle je čistě jenom připojení, aby jsme to mohli vůbec postavit. Jo, tady nějaký potom pochodníček sem asi bude potřeba. Jo, nejsem si jistý, jestli skrz ten overpass můžou nebo nemůžou projít. Jo, to je něco, co jsem zatím asi nezjistil, nebo zjistil a už si to jako nepamatuju. Jo, tady kdybychom dokázali protáhnout chodník, bylo by to fajn, protože budeme potřebovat dostat lidi i do té spalovny. Ale jak to uvidíme, jak to postavím. Když to nepůjde, tak to vyřeším nějak jako v podstatě hloupě. Jo, tím, že tady dáme nějaký podchod někam sem, třeba se vleze. Jo, potom ho vytáhneme někde tady vzadu a lidi vyjdou přímo do spalovny, nebo tady zepředu. Jo, to pak uvidíme, jak budeme mít cestu. To už pak hýbat nebudem. No, takže tohle je potom ta recyklace. Jo, teoreticky jsem ještě si říkal, že bychom to mohli udělat hodně jako punkově a tady si udělat normálně přístav na nakládání sypkých materiálů a ty věci od tady má vozit lodí, ale pak jsem si řekl, že to dělat nebudu, jo, že to budem normálně vozit autama na hranice, jo, což zase, to je něco, co v Husákovi udělat nemůžete, jo, ale tady to jde, jo, tím pádem ta hromada jako stavebního odpadu, jo, co je tady namíchaná, jo, tak to prostě speněžíme na hranicích a hotovo. Jo, nebo teda, jasný, šlo by to prohnat recyklačním závodem na štěrk a měli bychom z toho vlastně jako štěrk, no, takže taky by to eventuálně šlo a mohli bychom pak prodávat přímo potom ten štěrk. Bylo by to asi cenově zajímavější, no, cenově efektivnější. Jo, na druhou stranu tohle má zase takový připojení, no, že bychom to mohli dát možná jako sem. Vlastně není úplně blbej nápad. No, že bychom ten recyklační závod na štěrk dali sem. Jo, a měli bychom to spojený tady z toho bočního. A potom tady uděláme sklad na štěrk a nakládku štěrku. A můžeme vlastně od tam a brát na stavby. Jo, a potom tady budou nějaký dvě skladiště. Ještě nevím, jaký a jak, ale no, teoreticky tady může být nějak jedno, tady tak druhý a tam bude teda hliníkovej odpad, který vlastně nemáme, jo, nevím, nejsem si jistý, jestli od turistů by nebyl, jo, takže pokud by byl od turistů, tak ho můžem jako vyrecyklovat zrovna taky a prodat a ten kovovej, něco málo je z nemocnice, jo, něco málo je myslím z obchodu, nebo možná ne, nevím. Jo, a tohle se taky jako postupně zbavíme. Nebo respektive můžeme si ukázat zrovna, jak se to budeme zbavovat. Jo, protože když bych vzal normálně, jo, já jim teda zatím vypnu nakládání toho nebezpečného odpadu, nějaký prachy v zásobě máme. Jo, když bych je normálně vzal, já tady zase nemám žádný depo, takže si to ještě postavíme někde jenom dočasný depo. Jo, oni se samozřejmě budou teď snažit vysypat tu spalovnu, jo, protože to je to, co jsem jim dal za úkol. Jo, protože jsem jim zrušil to navážení, ale to nevadí. Já si ho tady odchytnu. Jo, tak co já bych mu mohl dát vlastně za úkol je, hele, jeď sem, nalož se, jo, a jeď sem a vylož se. Tím pádem to zase proženem tou spalovnou, jo, pro tentokrát to bude, by to končilo na tomhletom skladišti. Jo, problém ale je, že tady na těch skládkách se ty auta nakládají brutálně dlouho. Jo, to je vlastně jenom to, co vám chci ukázat. Jo, vidíte vlastně rychlost toho nakládání. Jo, tohle prostě nechcete dělat tímhle způsobem. Já tě pošlu sem. Jo, chcete to dělat způsobem takovým,
že si postavíte demoliční kancelář. Jo, do tý si teda pošlete nějaký auta, jo, jasný, teď je z toho stavební odpad. Ale tam můžeme dát zlikvidovat veškerý náklad, tím ho vyprázdníme. Jo, ale vezmeme si tady ty velký kontejnery. Ještě někde by se měl toulat. Toulat třetí. Jo, pošlem si je tady do té demoliční kanceláře. A když vlastně dáme, ne zbourat budovu, ale přiřadit demolici. Jo, sem. Jo, tak co se stane, tak vlastně my jsme to jako dali bourat. Tím, že je to fríčková budova, tak z toho nevzniká žádný odpad. A jediný, co, tak oni musí odvést to, co v té budově bylo. Jo, takže jim dáme, aby smíšený odpad vozili sem. Jo, a oni vyjedou. A vlastně na té jako demolici se nakládají mnohem rychlejc. Jo, je to taková finta, jak se zbavit potom těchto skládek a nestrávit na tom věky. Má to nevýhodu, když dáte demolovat tu skládku, jo, tak zdemolování působí znečištění. Jo, což tady, v tom této oblasti je nám úplně jedno, protože tady to znečištění stejně je, protože prostě jako spalovna a tyhle věci. Samozřejmě, když bychom tu skládku měli tady u baráku, tak potom by to tady dělalo znečištění a lidem by se to úplně jako nelíbilo. Jo, tady vidíte, že tohle víceméně projde nezměněný skrz. Tak, mimochodem sem bude muset poslat lidi. Tady potom pošlem lidi taky. Respektive můžeme tam poslat hned. Oni si to nějak dodělaj. Jo, vidíte, že odvezli v podstatě půlku jenom během té chvíle, co tady něco říkám. Jo, takže tohle je prostě potom taková ta ultimátní způsob, jak bourat fríčkový skládky. Tak, jo, tohle si tady zatím necháme, pak to předěláme. Jo, a když to budu mít tady vybouraný, tak vlastně tady můžu zkusit hodit ty sklady, respektive chtělo by to mít už hotovový tuhletu skládku, ať teda to ta spalovna má kam sypat, jo, protože tohle, tady je odpadu víc, než je kapacita těchto kontejnerů. Jo, na druhou stranu potom tohle má kapacitu dalších 270 tun a tam myslím, že se to nějak jako vleze. Jo, proto samozřejmě proženeme tou separačkou, pak z toho něco teda získáme. Tak, jak jsme tady na tom, to stačí v podstatě jenom postavit. No, a tohle než dokopou, tak to bude stejně chvíli trvat. Což je v pohodě, to jako na to nespěcháme. Jo, možná když by tohle udělali, tak budu raději. Jo, vidíte, že to mají hotový. Jo, můžeme jim dát další, ať mají co dělat. Respektive, když na to tak koukám, tak bych mohl udělat jednu věc. Jo, tady jsem si to zabil, protože tady budu chtít mít nějaký ten sklad. Jo, tak jim tu demoličku můžu posunout, jak to budou mít zdemolovaný, tak je přesunu, můžu zbourat demoličku a tak dál, no. Tady co, 12 pracovních dní, 1,8 tuny panelů, 0,18 tuny tohodle. Jo, mimochodem tady zase jako mohl bych tady prostě poslat lidi, že oni tam přece jenom z té zastávky jako dojdou. Jo, stejně tak tady by to mohli dělat a mohl bych ušetřit palivo na to, jet sem navážet vlastně autobusem, jo, protože oni dojedou na tu zastávku, pak by mohli pracovat sem. Tady jde dát jeřáb. Zajímavý. Jo, mimochodem, jenom drobnost. Tyhle ty spojení můžeme vlastně zjednosměrnit. Jo, protože tady ten jako směr toho, jak řekněme proudí ten odpad, je celkem jasný. Tak jasný, tady ještě 80. Jo, tohle už budou mít hotový. Problém je, nebo problém, zase vlastnost té hry je taková, že na ty propojky těch budov, jo, na ty lineové stavby nebo na tu infrastrukturu, tam nemůžou přicházet pracovníci jak kdyby zvenčí. Jo, tam je vždycky musíte dovíst, což je trošku oprus. No a na druhou stranu on dojede, no, vyhodí jednoho. To je přesně ono, jako.
když nejsou, nejsou lidi. Jo, tady jich dovezl teda víc, takže aspoň dobrý. Jo, máme tohle, zase tady bude uložený smíšený odpad. V podstatě je to mezisklad, takže je mi jedno, když bude plnej. Dobře, v českým překladu, když bude závodit. Jo, tady by mě fakt zajímalo, jestli teda projdou skrz nebo ne. Jako určitě co vím, že udělají tu silnic, protože tím projíždět můžou. Jo, tady už to je takový. Jo, takže vy přejeďte sem. Jo, tím pádem tohle můžeme zrušit. Tady teoreticky by se nám měly vlíst dva sklady na sypký materiály. Přemýšlím, který, jako, zkusili dát šanci těmhletěm malým vanila. Jo, protože těm přidali nějaký vstupy, výstupy. Bychom mohli dát jeden, druhý. Otázka, jestli to půjde nějak. Jo, to půjde připojit v pohodě. Jo, takže můžeme udělat takhle dva jako malý sklady. Jo, zase tady potom to nějak nastavíme podle toho, co se tam nasype nebo nenasype, nebo jak to bude. Jo, a potom teda jasný, tady bude ještě jeden sklad. Jo, anebo teda ono, ta samotná recyklace má v sobě místo na 270 tun štěrku. Jo, takže možná tady by to stačilo udělat jenom tak, že tady dáme vlastně nakládání sypkých materiálů na auta. No a oni si to vlastně vytáhnou přímo z té budovy. Jo, něco jako tohle. Jo, takže potom tady můžeme jim říct, hele, můžete si nakládat vlastně štěrk, můžete ho odvážet, uděláme to přes distribučku, aby se nám to tady nehromadilo. Myslím, že to bude v pohodě. Jo, potom tahle silnic, no, možná je uděláme nějak takhle, tak, a to je jedno. To už se domyslí. Jo, takže tohle je potom ten princip té recyklace, nebo té separace, tak. Jo, potom ono, když máte třeba ten kovový odpad, můžete z toho vyrecyklovat ocel. Samozřejmě je to zase za výzkumem. Jo, takže potom, když bychom to měli, můžeme z toho mít čistou ocel, tu samozřejmě budeme prodávat dráž. Ale je mi to asi jedno, toho kovového odpadu nemáme tolik, aby mě to vlastně stálo za to nějak víc řešit. By mohli teda dodělat tohleto. No, nevadí. Hele, uvidíme se u dalšího dílu. Tohle už bych měl mít snad zprovozněný. Koukneme na ten turismus. Jo, potom asi myslím si, že pokud rozjedeme ten turismus nějak rozumně, na což teda nemáme moc lidi, tak myslím si, že už budeme s penězma v plusu a v podstatě bychom mohli tuhle sérii uzavřít, jo, protože chtěl jsem jenom ukázat jako mapu z DLCčka, chtěl jsem ukázat nějaký změny v té verzi 1.0, což jsou většinou takový jako quality of life a tyhle, neukázal jsem teda určitě všechny, protože nemám to v hlavě, jo, a chtěl jsem si prostě jenom tak jako zahrát něco jednoduššího, než je husákovská výzva. Takže pro dnešek se mějte fajn, užívejte si života a u dalšího dílu se uvidíme. Nazdar.